Dnes tu máme velmi, ale opravdu velmi speciální nabídku bytu na prodej a zároveň tu mám velmi, ale velmi speciální kolegyni Dinu Marečkovou. Ahoj! Ale ještě než vám představíme všechny detaily tohoto fantastického bytu, Dinu, řekneš nám, kde se v současnosti nacházíme? Jsme na terase bytu v Košířích, 6 až 7 minut na Smíchov a na celou čtvrtou hodinu na mezinárodní letiště v Rozini. A kolik tento fantastický byt a výhled stojí? 18,6 milionů korun. Wow, pojďme se podívat, jaké bydlení se dá na Praze 5 pořídit za 18,6 milionů korun. Honzo, můžeš nám říct si základní informace k tomuto bytu? Jedná se o mezonetový byt 3+KK o velikosti necelých 120 metrů čtverečních a 45 metrů velkou terasou. Je to nějaké příslušenství? Určitě, jsou zde 3 koupelny, více než 6-metrový sklep, šatna a 2 garáže v přízemí domu. Jedna z věcí, která mě na tomto bytu fascinuje, je úroveň vybavení. Mě také. Extrémní důraz je kladen na každý detail. Veškeré vybavení je od špičkového světového výrobce. Mám zde kuchyni Pohnpol, varnou desku Gaggenau v hodnotě zhruba 200 000 korun, lednici Gaggenau v hodnotě zhruba 400 000 korun, či třeba jacuzzi Velvet Bohr v hodnotě necelých 600 000 korun. Veškeré vybavení, nábytek i třeba nádobí je navíc v ceně. Jaký je tvůj oblíbený film? Star Wars. Která epizoda? Epizoda 3. Skvělá volba. Tento a více než dalších 10 000 filmů, sportovních kanálů, v podstatě všechno, co je k dispozici, najdete v tomto videokoutku s domácím kinem na míru. Právě se nacházíme v galerii v horním patře bytu. Před námi je pracovní koutek s nádherným výhledem na Prahu a na zakázku dělaná vystavěná skříň. Dino, ukážeš nám ložnice? Ano, v patře se nachází 2 ložnice. Každá má vlastní koupelnu a tato ložnice má i vlastní šatnu. Skoro se mi odtud nebude chtít. Mě taky ne, ale musíme, protože ten úžasný byt je v současnosti na prodej a může být právě váš. A tenhle výhled také.